A vítám vás u dnešního streamu, či videa, podle toho, na co se díváte. Dneska v tomhle streamu se pokusím vyzkoumat Cherryho týra. A teoreticky ho možná i koupit. Ale první bitvu, co dáme? Tak dáme s kometem. A podle první bitvy zjistíme, jestli mě to půjde nebo ne. Uvidíme. Making dobrý. Na to rovnou pojedu na kopec, to jako nemá cenu nikam jinam jezdit. Uvidím ale jestli, nebo tak kolik jich tam pojede od nich a kolik jich tam pojede od nás, no. Bude zajímavý. Ten už to zdává hnedka. Přitom jako celkem dobře pancerovaný sedmičkový tanky, které jsou proti těm pětkám. Tak je ta IS-2 a IMXO, no, ještě Panther teoreticky taky. Ale jako takový IMXO nebo já, kometka, tak my dva na tom už moc dobře jako nejsme, i když já jsem schopen ještě někdo dají třeba sedmičky, no, tak. Panther střílí Goldy Lama. Aha. Nevím no, jestli jako na sedmém týru LCčko, E25 a Komet jsme tak pancérovaní, že na nás je třeba používat hej. Teda hity. Asi jo. Ale teďka hodně v modě, že prostě je úplně jedno, co proti vám stojí, ale prostě střílet goldy. Ty vole, no hlavně, že se to bederko stěžovalo, ty. Ty vole, snad jim proletělo, ne? Jo, Dink. Digitally imported is currently seeking candidates for mobile development and web development. Kam se dostala? Kam jednička, pomalu tam jede Tigre, no. Se to tady nějak přetlačí, dole jak. To ISO není v topu, že? Není. Taky chtěl jsem si pořídit to ISO, to IS-2, jako. Klasický ISO, to jsem měl. A nebylo špatný. Nebo ne, nebylo špatný, ale bylo skvělý. Hej, jestli ty lama pověje, že je žihýtý, tak to už je za moc. No, tak jej, ty seš heavyna, prosím tě. Hodnej. Aha, už vím, proč použil hity. Protože on má houfnici. Tak to jo, ale... OK, omlouvám se, sorry. Máš houfnici, tak chceš to nějak využít s těma hitama. To jsem netušil. Jako připadalo mi divný, že prostě za 300 mi dá tank, který dává za nějaký 2, nebo za kolik on normálně dává. Kurva. Ale jo, naštěstí jako... Nevystřelil. Jenom já.
Pohoda. Killbot et A3. No, bot to není, to ti musím říct. I když druhý účet nejspíš. To taky jako... Ježiši. Tak chceš couva nebo nechceš? No, za to si ale můžeš sám. Couval a pak najednou byl dopředu, takže moje chyba to není. Sorry, trošku jsem tě vyžral. To bylo vymus... v umyslu. No tak první bitva se podařila, no. Takže uvidíme, jak budou pokračovat i další. Pěděvinko. Není na co čekat. Už vede to IMXO, kurva. Hej, ty fakt píča. A jej ty vole. Ježíš, jej ty vole, kurva, takový tank. Do prdele. Kurva. To je píča. Opravdu ty vole, takovejhle hráč, do prdele. Ale ten tam měl první, co měl udělat, tak měl najet, začít ho objíždět, aby se zaměřil na něj a mohli jsme ho tam v pohodě rozsekat. Ne, on musí udělat tohle z toho. No. Jo, ty jsi už taky dobrý, kámo. To bude asi nejlepší, když to fakt zakepuješ. I když možná to vypadá, že tu první bitvu nakonec prohrajeme, takže zbytek bude dobrý. Uvidíme. No, uvidím. Nechci předbíhat, no. Dáme challengera, ať vyexpeme toho charioteera. No, ti, co se díváte, jak se máte, jak se vám daří. No. Matchmaking vyšel. Teď vidíme, jestli něco zahraju. A teda osobnější jako přemýšlím buď teda vyexpit charioteera a koupit ho hned. A nebo vyexpit ho, koupit si IS 8 a pak to provést znova šetřit na charioteera, takže tak jako držku ještě přemýšlím, co udělat. 29 nakonec jsem teda jakoby úplně dal bokem, že tu nakonec teda kupovat nebudu. Ono stejně myslím, že 28 tady má nahrazovat nějaký prototyp 95, což teda stejně 28 prototyp je, ty 95. Ale prý to má nahradit nějaké ještě pomalejší stroj, co jsem teda slyšel. Uvidíme, co to nahradí, jestli to vůbec něco nahradí, protože já si myslím, že tenhle tank zrovna není třeba nahrazovat jakkoliv. Asi ne, no. Tohle z toho místo jsem si vybral já.
Nestihl jsem to. Nevadí. Výžer. Když tak poraďte, jo, co byste udělali vy, jestli byste koupili IS-8 nebo toho Charioteera. On jako možná by došlo, že bych koupil obojí, ale to, že bych koupil oba tanky, tak to bych šetřil hodně dlouho. Počkej, pan ze čtverka, háčko. Tam někde je? Tam je. Už tam nejedu. Už se mi to nelíbí. Jo, už tam jedu. Kometka vyhrála. To jo. Skoro 2 minuty uběhly a já už mám 3 kily. Ale celkem malý domič, nevadí. To se napraví. Bum. No. Tadle už ho netrefila. Jinak na toho challengera se jmenuje přes ty metka. Protože jsem chtěl rozjet jakoby úplně novou lineu. Tak jsem to zavrbnul jakoby přes ty metka. A musím říct, že teda ten Firefly je... Nebo hrál se mi za něj dobře, akorát prostě jeho největší nevýhoda byla to, že byl pomalej. On prostě měl skvělé vlastnosti, střelba, otáčení a tohle všechno. Tohle měl prostě klasický metko, ale byl pomalej. To prostě... Myslím, že potřebuješ pomoc, ale jak si... Co tam nemůžu vrhnout, že jo? Jenom tak. Můžu. Co nasvítilo? Jezus 101 a Artiny, takže... Ta bude někde, no, už víme kde je. Takže jediná starost, kterou můžu akorát tak mít, tak je ta... Tak jsou Artiny. Pohoda. No a ještě vlastně ta 43 a 44, tak to je. Je detail. Za barákem, ne? Jo, do prdele z Kanady. Ne. Kamo, čau. Tady se mi jenom tak nechce bojovat. Já vám když tak zesuním ty zvuky. Trochu. Takže nevím, jestli to slyšíte, tak aspoň z toho trochu něco máte z těch hlášek. Hej, furt dávej SOS. My totiž nevíme, že svítíš. A... Neskovávej se, kurva Artina, do prdele. Sakra. Tak to se fakt povedlo, no. Je. Pěkně fialový staty, hnedka na první bitvu, super. Pěkný. Dáme padebíčko. Pohodičku.
Zdravím, čaroději. Jak se máš? Topový, pohodička, takhle by to mohlo být pořád. Zatím se mi líbí, že každou bitvu, co jsem měl, teda tři bitvy, tak jsem byl pořád na topu, no. Když počítáme i tuhle. Uvidíme, co z toho dokážu vytěžit, no. To už bude trošku něco jiného. Celkem zajímavý název klanu, nevím, pomlčky. No jas, sorry. Jdem. Budeme mít, co nějaký scout udělá, buď to Eručko nebo to veze, to prostě profičí, rozsvítí mě, naštěstí nejsou Arteny. A to tady trošku zariskuju. Odvedeme, vidím co. Ne. To by nešlo, Indiáne. Počkej, on mě vidí a já ho ne, jo. Trošku fail, ne? Ty vole, ručko. Ví o mě vůbec? Je, už nemáš opravit, co? Haha! Jsi mrtvej, hajzle. Počkej, jako oni o mě teďkom celou dobu jako nevěděli, nebo dělali, že tu nejsem, jo? Ale jako nenapadlo by mě, že by jeli takhle daleko až, nebo že by takhle riskovali. Teď, vole. A pojď ukaž, co je v tobě. Ne v tobě, ty vole. A já se netrak, ty vole, to umí každý. Cčko, přebíjíme. My se tady nechceme moc ukazovat tomu Indian Panzerovi, protože... Jako zahrádí to pěkně, no. Stali nás trošku teďkom ze začátku do kleštíček. Ale jenom trošičku. Někteří se nachytávají a nechávají se zabít. Ne, tak to by asi neprobíl. Ha, ding! Já mám dva náboje, já ho na ty dva náboje nezabiju. A on je, jo, takže... Zběsila panika a trochu útěku. Abych si tady dal náskok trošku před ním. On, ta 57, pokud na mě teďka vyjede, tak má úplně nádhernou výhodu. Takže, jestli to udělá, já jsem skončil, což teda nechci. STčko, to je dole. To je výhoda. Ne. A co mě zbývá? Tohle jsem podělal. Ale tak... Ještě jsem si do něj ten výstřel dal. Já vím, já to říkám jenom tak ze srandy s tímto povím týrem. Samozřejmě, mně se nejvíc líbí, že ty tanky jsou řazeny prostě podle toho jména. To IMX se bude vždycky vepředu. Na topu, úplně, takže já to říkám právě proto, že...
Že jsem vždycky nahoře. Což je prostě pěkně, no. Každý tank je skoro v bitvě, tak co dáme teďka? Dáme Krovela. Ale uvidíme, že zahráme zase nějakou dobrou bitvu. Zdravím, Riko, jak se máš? Jako někdy je to k nevydržení, no, ty rajčata na tom publiku. Ale zase jako někdy překvapí, třeba měl jsem taky bitvu, kdy jsme měli jenom 32% na výhru a to jsem třeba vůbec nesledoval, já jsem to sledoval až v půlce bitvy, kdy jsme to prostě vyhrávali a měli jsme najednou z 32%, co jsme měli na začátku, jsme měli nějakých 58, takže jsme tu bitvu otočili celkem v pohodě. No, bitva není špatná, nebo jako matchmaking, přece jenom sedmičky tady s Krvelem nejsou zas tak špatný. Je už mě, jestli 37 zabere místo, který chci, ne, nezabere. Hej, ty vole, už jsem čekal, že ten blbeček tam prostě vyjede a zabrání mě a já bych do něj střelil. Haha, máš to tam, kámo. Máš to tam? Ne. Aha, Artina. On nemá to povidělo. Já myslím, že nemá to povidělo, navíc tam, kde stojí, stejně na mě může, takže... Má to povidělo, haha, na srdci. Nebo nemá? Nemá. Máš to tam. Máš to tam. Au, mám to tam. Jo, asi to trošku schytáváte, co? Pohoda. Jako jasně, tady ty procenta většinou se nedají brát, ale je to takovej... Stejně většinou, když se pak podíváš na ty XVM těch hráčů, tak pak stejně sám z toho vyvodíš, jak ta bitva může třeba vypadat. Ty XVM jsou jenom takový jakoby orientační, který to má prostě nějak přibližně vypočítat. On to udělá, ale prostě nepočítá s tím, že ta fialka je třeba na tom pátém týru mezi těma sedmičkama. Takže to by taky vypadalo úplně jinak, že jo, přece jenom ten pátý týr toho nedokáže udělat tolik. Já se snažím držet nějak jakoby dál od ty zdi, ale prostě svítím pořád, takže tam po mě bude střílet pořád, pokud já nebudu nějak úplně mimo. A nebo nebudu svítit třeba taky chvíli. Amorek, pěkná. Já přemýšlím, že se vrhnu na něco, co je tady. Mě ten Crusader vadí celkem hodně, protože už mě začíná štvat. Takže Crusader, je mi líto, ale končíš. On je tam někde v rohu, takže... Teď to minul, už střílí na slepo. Jedině, co mě ještě tady může ohrozit, tak je to SUčko. A nebo ta druhá Artina, nebo sám ten Crusader, protože když se dobře trefí tak a probije mě, tak asi tak trošku končím. Uvidíme, no. Oni mu teďka úplně nádherně uvolnili cestu. Jo, není v topu a právě jsem udělal tu píčovinu, že jsem na ně nezamířil.
Tohle je moje chyba. A jako, já jsem to minimapu ani pořádně nesledoval, pak jsem se jenom tak kouknul, že teda OK, pár hevin tam s náma bylo. Ale, hele, já jsem udělal misi. Aha. No, to bude zajímavější mise. Jo, zatím se mi daří, všechny tři bitvy se podařily. Já se tady kouknu nejdřív na Challengera, jak mě dopadla. Co jsem tady poškodil? O, bedna z munici, škoda. Škoda, škoda, dělo. Pásy. O, takový dobrý průměr, pohodička. Ale ne, Cromwella nechci. Tady. Tak kolik ještě? 7,5. Tak teď po dobečko. Co jsem poškodil tady? Pás. Bedna z municí. Lol. A pás. Tady jsem se moc nečímal, tak ono taky, že jo. Kdybych neumřel, tak to udělám ještě celkem možná dost. Ale protože jsem chcípl, ta podpora tam nebyla taková nějaká úplně ideální od těch našich hevin a od těch tanků, takže tak no. Tak jdem. Challenger. Když co v sobě máš, že tě můžu přeexpit už. Sedmičky. To je něco špatně, tyjo. tady se začne něco podělávat bez tak. Přemýšlím, jestli to zahrát jako na rychlost a skovat se tam dole jak jezí heaviny. A nebo... Nebo ne. On totiž je blbý, když tam pojedu a uvidím, že sem nikdo nejede, tak... Heaviny máme dvě. Oni jich mají víc. Záleží, co všechno pojede s náma, no. Já to malé jedu. A nebudu čekat tohle. Aha, vlastně máme tři, ale tak... Pojď, K1 totálně pítomá. To bych čekal trošku vyzvat takového hráče. Uvidíme. FVčko, bože. Ty grpe, ten se asi, doufejme, předpokládáme, že se nenačetl. Protože to je mnohem lepší varianta, než že pojede někam do prdele. Nakonec se mi jde celkem dost našich. Tady. Mně se tato pozice líbí, no, ale. Vždycky je všude nějaký ale. Ale střela dobře mířená. Už. Ding. Nevadí. Já se tady asi pokusím nějak poprat s těma, přesně s těma, co jsou dole. Jeď. Hej, kurva, ty T20 do prdele už. Posranej celý strachý, že ty ho schytá jednu ránu podělanou. Najvíc APCRkem. Je do prdele, T20, ty vole. Ježiši! Hej, ten se tady plete, ty vole. Ty vole, to máš za to, že mi furt jezdíš do
To jsou to rány, ty vole. Ne, on byl zadkem a já ho nestih. A vedle. Bez damage. On stihne nabít detrak na mě. Vantar si vybral mě, to byla chyba, ale jako... A jedno. Tak schválně. Jak dopadl Cromwell? Palivová nádrž. Palivová nádrž zničená, jo. Nebo možná ten poslední výstřel. Další palivová nádrž. Nabíječ. Tak tady jsem chtěl podpalovat, no. Evidentně. Pohodička, no. Ježíš, ani jsem se nepodíval, kolik jsem měl asistenci. Ukaž. Jenom 400. No, nevadí, nevadí. Máme padebečko, trochu to zlepšíme. Přece jenom chce to zlepšit. Jo, když tak, jestli chcete z toho mála, co já mám, si vybrat nějaký tank, který byste u mě chtěli vidět, s kterým hraju, tak prosím, můžete. Zase na topu, aby mě to vydrželo. A mi se prostě líbí, že teďkom nevím, jak dlouho to je, ale prostě co jezdím desítky. Teda s Artenou se mi to moc nelíbí, ale prostě s padebečkem, co jezdím, tak je to většinou takový pěkný po mně, že já nevím, třeba 5 desítek, nebo tak 5-6 desítek, a zbytek jsou už 9 nebo třeba 8. Takže to je prostě skvělý. Že tam mám šancí 9, 8 mám, nebo jsem schopen prostě dingat občas i ty 10 třeba dingnu takový, jo, jak pan zraje 100, nebo tak občas. Ale jako líbí se mi to. Že to není takový to, že 10 desítek a zbytek třeba 8, teda 9 a z toho půlka arty, jo. Takže tak, no. A já jsem tě nestihl, ty zmrde. Co tam máme? Objekta. Já bych musel stát, aby na mě mohl přibližně tam. Tam stát nebude. Tak blbej určitě není ten objekt. Kaš. Navíc jeho oblouk. Ne, ne, ne. Hej, máte STIčko na pásu, tak jednoduchý do něj střílet, až to není možný. To ani nejde dingat, takový tank, ty vole, E5ka. Otočilo, ty vole. A budeš muset vyjet první, abych já mu ten zásobník vytáhl. No, dělej. A musíš je pustit. Teď na mě nejspíš bude moc jejich hrtina. Minimálně jedna. Uvidíme, jak to dopadne. Ne, počkej, nejezdí tam. Je zpětka. Já teda nevím osobně, jaký má pancíř, jo, protože zatím se mi proti sobě moc nepotkal, ale myslím, že i přes... Co se tady otáčím, jak blbeček? I přes to, že on má na 8 asi dobrý pancíř, ale i tak jako... Překonat by ho mohl. Tak, kolik se jich tady dívá? S7 se dívá. Ne, až vystřelí. Nebo až tam vyjede
103. Je zbytka. Ty vole, tam... Já tam nejedu. Mám 103, nemohla ta dělo dát dolů, když umírala. Jo, ty chceš udělat side scrap, OK. Ale. Tam potřeba vyjet v nějakou ideální dobu, ale vzhledem tomu, kam je otočený to STIčko, tak ideální doba asi moc neexistuje. Další to risknu. A to vystřelil zrovna to STIčko, ty vole. Nevím, jak to udělat. Vím. A pojď. Ne, přebít. Už jsem na to přišel. Je mi líto. Tak, budu tam mít dva na starosti. Nebo jenom jednoho. Jenom jednoho, protože to ISO se otočilo. Já nevím, kam pojede ta I4. I4 se tak trošku bojím. Přesně tohle jsem chtěl docílit. Ty vole, Amorek. Lol. Tak to mě poser. Ty vole. Ne, kámo. Ty vole. Já 10 sekund nabijím, to si děláš prdel. No to snad ne. Kamarád pochopil. Už jsem nabil. Je mi líto. Ale na tebe nemám. GVčko, jako, sorry, ano, otočit jsem to teoreticky mohl, ale prostě, jaksi, těžko bych to dělal. Protože, měl jsem tam dva tanky, které byly navíc než na jeden nebo na dva zásobníky. Ne, dva tanky na jeden zásobník, tak, měli tam prostě až moc, takže to by bylo dva tanky na dva zásobníky a to bych nesil přebyt mezi tím, co oni by ke mně přijeli. Takže, jako, OK. Podařilo se, ty vole, já jsem tu bitvu odehrál vlastně sám. Z toho asi udělám pak video. Tak. Zdravím, Nervo, jak se máš? Dexík, ano, mám Artinu. Mám 92, no. Takže tak. Ne, to nechci. Nějaký video. Lajknutý. Tak. No. Akorát jako, sice staty zatím vypadají pěkně, ale jak si ty výhry už moc ne, no. Jo, co jsem si chtěl kouknout, jenom tak. Co jsem třeba poškodil? Pás, jasně. Pás. Palivová nádrž, no to jsem zabil na ránu, takže.
Pena s municí. Oh je. Yeah. Možná, že na tu první ránu se mi poškodila, a tou druhou jsem ji už dodělal. To je taky možnost. Ale prostě... Artina, OK, mapa moc jinech nesedla, chápu. A jako desítky celkem na to jsme byli tak... No, ta tisíc... Je sedma, ta tisícovka, nevím, nevím. Ale jako jinak... Jinak si myslím, že ty desítky tak jako trošku něco nastřelili. Tak. OK, dáme bitvu s Artinou. Teď mi to hodí bez tak nějakých Charkov nebo něco takového. Což budu úplně šťasten. Uvidíme, no. Tak tady si to užiju. Dvě estovky, FVčko, kamarádi. A teď, co chci? Trefit se, aby ty tanky byly zasvíceny, abych probil. Tohle, to mě bude bohatě stačit. Kazna, jo. Nás možná trošku potrápí, no. A SVDčka, Teď ti 12 asi trošku potrápí jako celý ten tým. Protože v takových tancích toho dokážu udělat celkem dost, no. Ale tak uvidíme. Naše stovka modrá. Já to bitvu otočím. Tyjo, ta jich četa lightu. Chorvati. My tady nemáme žádnou četu, jo. Oh, pardon. Oh yeah. Jo, ještě chci, aby ty tanky stáhly. No tak abych toho zase nechtěl moc, že jo. Risk je zisk. Kurva. OK. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Já teďkom, jak se mi začalo dařit, tak tu Artinu si ty staty trošku srazím, jo. Jenom abyste viděli, takže. Už mi to nepůjde mi to tak snadno, zase. Jinak asi, já většinou asi ty streamy budu končit Artinou. Protože to lidi jakoby nenávidí. Hodně lidí Artiny nenávidí. Teď jako to neukončím, jo, ale... Ale... Ty vole, do prdele, skurveny na APčka. Zdravím Dynamo, jak se daří? Jako co ke mně udivuje, že za celou tu dobu, co tady jezdí, tak svítí akorát scouti, E-stovka, E-57, rozsvítil se jednou bečet a dva středáci nahoře. Další E-stovka nesvítí, což je celkem divný, buď někde kempí, nebo to prvé někam dojíždí. A zbytek mě nechcou rozsvítit. Ty vole. Tak takhle se to nehraje za pečkama.
Tahle bitva se totálně podařila. Zdravím, Diabolek, jak se daří? OK. Hečka forever. Totálně napnu, jestli vůbec to hečko to trefí. Ano, hečka. Já kdyby byli prostě přitahovaný magnetem a trefujou. Jejich hartina nekantruje, což je skvělý. Já jsem tak kouknu, kde umřela, ta jejich. Jasně. Takže... No, jenom tak ze srandy. Ne, žádná sranda. Help. Trocha helpu, no. Vidím jednu ránu. Ale nevidím. Petn, jak si se rozhodl, že se obětuje ve prospěch svého týmu. Peťák. A teď. Já jsem ještě nesvítil. Je mi jedno, že mě skauti zabijou. Hej, ty vole, skvělá práce našich skautů. Jako i přesto, že teda mockrát toho nerozsvítili, ale jsou schopni zastavit nepřátelsky. A to se cení, to se cení. Prosím, spotněte to EVčko. A já mu tam jednu pošlu na ukázku. Tak, EVčko, spotni se. Ty brďo, chudák minul. Wow. Ho naramuješ, ne? No. Pohoda. A teď prosím spotnout i vy. Dokrikal tam na hru F. Ježíš, Jezus, ty toho si spotneš sám. Je! Prdel. Mě se tady nikdo schovávat nebude, sakra. Tak to je skvělý. No. Nicméně teď už vás je tady trochu víc a já se ještě jednou teda zeptám. Kdybyste měli na výběr, co byste udělali? Koupili byste i IS 8? Ano, byste vyexpili Charioteera a koupili byste Charioteera. Napište. Protože já teď hodně jako přemýšlím, co udělat, jestli toho Charioteera koupit nebo ne, no. Jo, už tam mířím. Přesně. Spotnou tady to EVčko. Tak kdybyste měli jakýkoliv dotaz, nebo nevím, třeba chtěli zesilit muziku, nebo zeslabit, pište. Tak. A teď hold je z 8 si bude muset zahrát na skauta a rozsvítit EVčko. Aha. Tak právě... Právě to je ta situace, která se asi jenom měla stát, no. Jest to. Evie. To mám, tyjo, radši na spoleš, ne? Nechcete k sobě? Prosím. Ne. Oni někam dopředu, to jako tady takovýhle střely jsou celkem... Takovýhle střely jsou celkem zbytečné, no.
Jako ani jeden tank není v topu, jo? Takže, nebo nebudu mít ani jeden tank v topu. Jez osmičku jsem sice měl, ale a pak jsem ji prodal. Nevím, mě tam myslím, nevím proč ani. Teď už prostě neutečeš. I kdybych tě měl sundat na splash. Nesundám, prostě uteče. Tohle je debilní bitva, tady prodělám prachu, tyjo, takých 30 půjde do prdele. Jenom kvůli tomu, že neumím střílet. Zajímavý hejčko. Do dvoustovkovýho tanku střílet určitě nebudu. Jako on už jenom střílet do třeba čtyřstovkovýho je taky. Ještě napadlo. A to už je možná pozdě, on už tam bez tak ta stovka tam nebude, takže. Pozdě. Pozdě, ale i tak minula. A nevadí. Teď zrovna, když stojí, jsem měl střílet. Evečko, jděte do prdele někam, pěkně. Nebudu obsat, díky. Lucky bitch. Tak určitě. Dělej, rasuj to padémku. Jo, teda padémku. 50. Tohle přestřeluju. Moje prdelí? Zajímavé. Aha. A zrovna jsem si říkal, tak pojď, vykantruju Artinu. Si ho teďka vykantroval. To mě zajímalo, kde je ten vrak jeho. Já už tuším. Tady? Ne. Kašlu na to, ale proč tady hledám vrak? Mám střelet po tanku, ne? Hoho, trefa! Dejme tomu za takových 900. Nejspíš. Fucking report cheater, haha, lol. Jako, proč nevyužít Artinu, která... desítkovou Artinu, která je nejpřesnější, nejrychlejší a nejrychleji nabíjí. Jako, prostě... Takhle se využívají tanky, které mají, nebo Artiny. Samozřejmě, šel by třeba použít jinak, ale... To, že tahle bitva se protáhne na skoro celých 15 minut, No tak naštěstí už jsou jenom dva. Já bych tam střelil naslepo, ale proč? Tady daleko, tady úplně do prdele. Nevím, teď se mi nedaří. Asi. Jestli to má nějaký důvod, proč se nedaří. Ty brďo. To je sučko, ale probilo. No jste stejně rozhodnutý, já si jdu odskočit, za chvilku jsem zpátky.
Tak, jsem zpátky. A je stovka. Poškozená, běž. Pás, O, motor. Pásy, dělo. Jo, řidič, kolik jsem ti dal? Tyba za tisícovku. No tak kartenu už necháme. Já jsem nakonec vydělal 3 000, 13 000, jo. Zajímavé. Já asi zvolím toho Chariotyra, protože na něj jako mám hnedka prachy. A za chvilku ho stejně budu mít vyzkoumanýho. A ještě takových 7 000. A na tu je z osmičku. Ale na tu je z osmičku mi zbývá ještě 500 000. Takže na tu našetřím až potom třeba někdy. Co jsem chtěl udělat? Jo. Zapneme. A jedeme. No, sice je to jenom 5%, ale ubude to trochu rychleji. Osmičky. Už to začíná líst nahoru, no, ty týry. Kam pojedu? Kromvel, už vím, kam pojedu. Už vím, kam pojedu. Zahraju se na středňáka. Streamuju teďka chvilu jenom jako hodinu. Připadá mi to, ty, jak kdybych streamoval 2 hodiny ty bitvy. Ale líbí se mi, že se mi jako daří. Je to skvělý, no. Když si tak vím, že na tom s tím prvečkem, jak jsem to prohrál, tu bitvu. Ty brďo. Myslím, že spíš bral mě, než toho. S tím barbečkem, jak jsem prohrál, tak teď jako jsem tak přemýšlel, kde ta Artina byla, že na mě mohla na tom misi, kde jsem byl já. Protože, kurva. No prostě, co je tady riziko munice. Rasvice, ty hajzle. Si já to prdel, ne? No tak to... Už chci mě ty zmrde. No jasně, každou střelou, ty vole. Prdele. Jako tohle jsem si sice postral já, ale... No jsem dal dvakrát munici za sebou, no tak to je v prdeli. Prostě. Artina, FVčko. No jasně, no tak... S takovýma HPčkama se ani nedivím, tyjo. Tohle jsem podělal. Doslova. Co dáme? Dáme PDBčko, s tím se mi hraje nejlíp asi. Uvidíme, jak to dopadne. Let
Tak. A tohle, no, Artina. No tak to bude pro mě trošku horší ta klasická hra, kterou já tady hraju. A to, že jsem prostě na prostředku. Nic jiného, nic víc, nic míň. Na prostředku se tam přestřeluju. A musím říct, že teda z druhé strany se mi to hraje trošku líp. Takže tak, no. Tady na té straně se mi nelíbí to, že... Ono jako je to sice výhoda, že tady jsou ty baráky. Ale z této strany se mi to nelíbí. Tato střela za to stála. Tak, přebijem to. Obětoval jsem 900 HPček, nebo kolik má ten Bulldog, za svých 130, což si myslím, že... Ten poměr není vůbec špatný. Kolik mají tady ček a jaký? Ty vole. Mám si trošku pevnější, víš co? Tady tohle se už nebyla dobrá výměna s Impetnem. Tohle jsem podělal tu výměnu. Stovka. Ty vole, do prdele, tady nikdo není. No jasně, kolik vás tam je, tyjo, 40. Ještě mě trefí Artina, ne? No, to se mi líbí víc. Nechce zase najít zase nějak úplně na pí. Ty vole, tohle jsem postral totálně. A jako nechápu E-stovka, proč E-stovka jede úplně po pláži, úplně nejvíc dole, kde pak bude hodinu trvat, než vyjede nahoru. To je něco neskutečného. Přátelství, hele, sorry, ne. No. Tu bitvu jsem fakt podělal. A to ve velkém stylu. Jedem, to věk spíme. Jako nemá cenu nějak zdržovat. Co nejrychleji vyzkoumat. Koupit Charioteera, už je hrát s Charioteerem. No, smyčky. No, pohoda. Tady se mi celkem blbě jako skvává. Nebo asi stojím většinou v tom blbým křoví, ale pak se mi tady dobře střílí a je. Uvidíme, jak se rozjedou ti naši. Že to není otevřený až tady, že bych si najel tak pěkně jako na balkonek a pohodička a jenom si střílel. Ten Emil jede celkem zajímavě na to, jaký má pancíř. A
ale... Hej, já tady fakt potřebuju žárovku, protože mě tady určitě smahne ta Artina. Tak oni nic víc, nic mi tady nemůžu čekat. Ne, tak ty ne, kámo. Nevím, tady jako... Tady to se moc kvát neumím. Jak to, že pořád svítím? Co mě může svítit? Ty vole. Kurva. Prostě se nemám mluvit, ale je to strašný. Když mě takhle vidí. Pořád. A tak co se dá dělat? No, pěkně si ty staty jako něčím. A to, to dost velkým stylem. Takže tady na tu... za tu bitvu, když jsem chcípl celkem brzo. Druhý nejlepší na damage. Jeden parybečko. Samozřejmě, že náhodný. Jako, já vím, že na mě čuměla, ale mi prostě přišlo divný, že i přesto, že pak na mě nestřeleli, tak stál jsem za dvouma křovima, navíc od té 34, stál jsem ještě i od toho prototypa, ale prostě nevím, jako jestli mají tak ideální dohled na to, aby i přesto, že já mám zaplý maskovačku, abych jim prostě nezasl za tu dobu, co jsem tam stál. Ale asi ne, no, tak hold, stává se. Nevadí, příště. Jako samozřejmě hraju čím dál hůř a hůř s tím, protože už se toho chci zbavit, to jako jo, ale... Ale no. Omen a Odin Mortis. Spíš Omni, no. Omni s náma, no. Toxic. Tohle se bude asi trošku lepší bitva. No jako u toho Chariotyru je právě nejhorší to, že to dělo. On jako je dobrý, nabíjí rychle, ale ten damage prostě je těch 130. To je neskutečně na prd. Spoustukrát. Já vás zkusím obět. Je, teď se to trošku seká. To nechceme. Ale ty vole, co to tady kurva je?
Ale mouska a mrkne mi. Blbá střela, mouska už jede. Musím si... Ty vole! Jako really. Ano, já vím, chyba, že se otáčím zády k nepříteli. Ale tohle si to žádá. To jako myslím, že teďka budeme nejlepší je třeba oběd. Nebo, nevím, něco. Každopádně ta mouska je vražedná. Ty vole, já jsem debil zajebanej. To není možný. Ty vole, já to nestihnu. Debilní scout, neumíš chcípat nebo co? Jo. Jo. Já sice vím, co udělat, ten objekt, on se obrátil a jede proti mně. Tam jak je teďka 49, ale... No, přesně tohle. To jako, to bylo jasné, že ten objekt to obrátí, ale... Z toho bych těžko vyjížděl. No, to jsem podělal, na to se radši dívat nebudeme. Je dobře, že z toho máme aspoň 300 expů. Tyjo, 6000 ještě. No tak to bude zajímavý. Pěkně si ty staty zase kurvím. Zhoršuju se, no. Blbé. Tak. Jedem. Zdravím, Maveriku, jak se máš? Jo, 6 proti 8, já si nechápu, že nedáváš na matchmaking. Ale hold, stává se. Cheriotia. Už je v topu. No jako tyjo... I přesto teda, že ten tou Cheriotira bych měl ve stacku, tak mi se na mě hlavně líbí to, že má nějaký 226 mm penetraci. Vrzou tady od tohohle. Takže prostě budu si moc poradit, úplně nádherně si má osmička, mají klidně zepředu. Což je skvělý. Jo, tak ano, hraju to hodně jako středňáka, hraju to hodně debilně, ale prostě mě to vyhovuje ten styl takhle. Takže dostat se někam rychle, trochu víc k bojišti, samozřejmě držet se opatrněji, trochu neriskovat tolik, co se mi vždycky nedaří. Ale nevím, mně se to styl takhle líbí. Typu, že to FCM nebo to 50 kg pojede tady nahoru,
Možná VK 110 semka ještě pojede. Abyste dvě šestky jejich semka pojedou, nebo ta šestka jedna sedmička. V semko semka nejde, což je dobrý. Je dobré znamení. Schválně něco vyzkoušíme. Mám bino, mám maskovačku. Tak si stoupnem. Buď něco rozsvítím, nebo ne. Nebo něco rozsvítí mě a já chcípnu díky tomu. A nic. Pouhu pohe, nic. A sakra. A já to říkal, 5 kilo. Tak, Gartinko. Tohle je one shot pro GV Tigra P. A jestli to nedá, tak je to lama. Toč. Co se, počkej. Jedna... Jela jsem J6 místo 110, s tou jsem měl teoreticky pravdu. A když jsem... Jela jsem 1.6, 1.7, takže teoreticky jsem se mýlil ve dvou tancích. Pěkně jsem to odhad. Ale to se dalo čekat v tom jejich počtu, co mají heaviny. Ahoj. Já jsem vás rád. Prosím, ať mě trefujou do věže. Ne, nebudou mě trefovat do věže. Jo, trefujou do věže. Jo, nespadnout. 4-1. Mizím. Kamaráde, já mizím. Tady nebudu. Nemám otočenou věž, protože tenhle stavěž ze zadu má 200 mm. Proto nemám otočenou věž. To radši zariskuju, že mě dingnou do věže, než... že mě sundají věž, dělo. Třeba. Ne! Jo. Kurva. Haha! Vedle. Wo. Já jsem měl tak malou HPček, to ani nevím. Stává se. Zdraví vetřelec, jak se máš? Válčení. Horší se to. Už to není tak, jak na začátku, když se mi úplně nádherně dařilo. Už to sedu. Máme pane Bčko zase. Už tak, jestli chcete, aby hrál s něčím jiným, klidně napište. Sice výběr u mě je celkem hodně malej. To neznamená, že si ty tanky ale nevemu. Samozřejmě tu dominaci jako hrát se mi nechce, jo. Protože je to celkem nadlouho. Sice z toho můžu získat posádku, ale... nějak mě to neláká úplně. No, dobrý matchmaking zase na tupu, aby to vydrželo. Jako zase, ale na druhou stranu musím říct, že sice váčení mi moc už nejde, že jako koním to, ale prostě ten matchmaking je skvělej. Za těch 11 bitev jsem asi tak jenom 3 nebo 4 nebyl v topu. Takže fakt skvělý. Prostě to musím uznat, že to je skvělý. Samozřejmě ty výhry a prohry už tak skvělý nejsou. Ale tak co se dá dělat.
Hej, jestli pojedeš někam tam, kam já ne, tak si mě nepřej. Super. Tak 90, koukáš se, co nasvítíš. Pan něco nasvítil. Já tomu pomůžu. Ono asi není ode mě moc chytré, třeba tam víš, že taky. Já bych celkem tu. No, hejbejte se mnou, ty vole, všem mě to nevadí. Ježiši! Dobře se vidíš. Jak to koním. Až to není možný. Cold noob, yeah. Kamarádi. Poschanou. Jedeme jinam. Wow. Nejtrošku výhodu mají ty tanky, při tom si, že některý, který se neotáčí, prostě kterým se neotáčí dva pásy do protivky, že se otáčí prostě jeden a díky tomu oni se otočí. Takhle můžu celkem pomalu a v klidu odjíždět z toho bojiště, jako takhle dolů. A jestli ta rychlost není potom taková enormní. Ohoho, ahoj. Proč ho teď nevidím? A já svítím. Jsem viděl to 54 prdel, ne? Sedu to. Ne, že by se mi nedařilo a já to prostě sedu. Ne, musím se uvolnit. Trochu pohody. A třeba to půjde. Tam je kometa. Myslím, jsem nějakou chvilu nejel, tak ho dáme. Jestli máte jakýkoliv otázky, klidně se ptejte, rád odpovím. Pokud budu znát odpověď. Hebme. Celkem dobrý matchmaking. Jako prostě dobrý matchmaking, dobrý typy proti sobě schytávám, prostě kdy nejsou totálně zelený, nebo tak. Já se musím začít snažit. Teďka to bitvu dám tak, že zabiju 6 tanků na stream 2000 a budu odcházet spokojen. Jsem rychlejší, ale nemám žárovku, takže nevím, kam si ženu.
Jo. A protože nemám žárovku, tak stojím jako kretén. Přitom jsem dávno svítil. Zkusíme sidesclap. Tohle to sice není tank na sidesclap, ale... Ne. Není. Ale prostě jako vysvětlete mi. No já to opravovat teďka nebudu, ale jako... Ty vole kurva. Ten scout za prvý to má nasvítit. Nikam nejedu, zůstávám stát a čekám. Prostě to nemá cenu ode mě. Tady dělám úplný kraviny. Pohoda, klídeček, tabáček. Asi mě netrefíš, no. Naštěstí. Asi tě jedu zabít, no. Ty vole. No, jít někam do pr. To si ze mě kurva děláš, prdel, že jedeš přímo za mě, ty vole. No a couvej si, couvej. Jo. Co to je kurva? Na. Echo really? Prosím. Ježiši. Tak tohle asi 2 litry nebudou, ani 6 kilo. Tohle možná tak bude litr a kill. Eliminate the ads. Boost the quality. Because you deserve more. Upgrade your digitally imported listening experience to digitally imported premium. With premium service, you'll hear your favorite music in higher quality without any interruptions. Simply perfect. Visit www.dr. Já nevím, jako míří na mě, míří na vás, ne? Tak proč jako nevíjet a nesundat ho? Ty vole, tak teď jsem měl lakr. Teď jsem měl takový ště... Do prdele! Ty vole, to není možný! Ale prostě to je to, ten pičus celou dobu míří na mě. Ho nenapadne, jedu, on míří na mě. Ne, nenapadne. Tak, já dám teďka na chvilku pauzu, takže chvilu tady nebudu. Mezi tím můžete poslouchat písničky. A chvilu prosím mimo.
Tak jsem zpátky. Kouknem se, jak dopadlo. No, ne jak dopadlo, ale jak jsem na tom. 6000, to je strašně. No ano, 92 mám, ok, dám si jen do bitvu. Běžím z Howdownu bez sniper modu, protože se mi líb míří. Protože sniper mod na tohle to pro mě je strašně nepřesný. V tom sniper modu ten tank se rozjede, zastaví se. Tím pádem to dělo, já si dělem zamířím díky tomu dolů a trvá mě dvojnásobek nebo až trojnásobek času, co vystřelím, než když vyjedu takhle. Navíc díky tomu jsem většinou přesnější, když jste viděli. Prostě je to pro mě výhodnější takhle, než přes sniper mod. To stejný, když bojuju prostě proti někomu na blízko, tak nemířím na něj přes sniper mod, protože je to taková blízka, že je to zbytečný pro mě. Prostě radši ten tank vidím a dívám se i okolo, co se může dít, než přes ten sniper mod. Nebo snažím se teda. To jako celkem náplní tohohle streamu bylo to, že si vyexpím Charioteera a zatím, jak mi to, nějak si mi to nejde. Tak se ukažte. Uvidíme, co se stane. Taky louk skáček jenom. Vypadá celkem zajímavě ta ES5-ka, no. Hej, to se jako nic nerozsvítí, jo. Tak já tady speciálně nabiju APčka. A ono prostě nic. Aspoň ta ES7 s něčím, ať se rozsvítí. Chytrá je 5 a 7. Ne. Vandělej. Ne, musíš ho vylákat. Ty vole! To snad ne. Jo, druhá arta nám trefí. Asi fakt ty APčka přestanou střílet, protože to vypadá, že ty hejčka jsou na tom mnohem lepší. Ty teda lítaj tam, kam mají. A když už ne, tak to nahradí tím, že to je hejčko a prostě dá splash. To je hryza. A jsme u toho. No, prostě na 3 sekundy rozsvítí tank, zaměřím se a konec. Už nepotřebujem. Prostě zničte ten zajebaný barák. Co, tak já se tady střelím APčko do M103. Ježíš.
Ani vlastně nestřelím, protože ano. Stane se tohle. Tak do tebe rozhodně nestřílím. Takže M103, prosím tě. Stůj! Stůj, ty vole! Já tě chcou zabít, chápeš to? To si děláte, prdel! Ty vole, do prdele! Je právě ta situace, kdy já už tam nemůžu. Jsme s tím STčkem, tyhle na chvůstu, já tě můžu trefit a sundat. Možný. Jo! Za litra. Jsem šťastný. Hodně pěščí. No. Pomeranč. Prásko je stejčko. Aha. Vole, jasné. Stůj, je čtvrko, ty vole. Hej. Se konečně stalo taky třeba to, že... O, to je zmetek, ty vole, s tou jes čtverkou. Jo, přece jenom se najde jeden člověk, který to kepuje. Má si misi. Ty vole, to je zmrt. Ah jo. Vím, jaký to je zápečka, má právě, že vypnul jsem mouse na ránu na Amorek. 3 litry. To bylo pěkně, jak ta věž vyletěla. No je prostě tam je nejhorší, že to apečko prostě potřebuje, aby ten tank stál při nejlepším, ale hlavně, aby byl nasvícený. No. A pak už je to jenom na mě, jestli já počkám a budu trpělivý, nebo jestli budu netrpělivý a vystřelím jako kretén. No a tak to už je fakt jenom potom na mě. On fakt, ty vole, jeden skurvený tank, 7 minut do konce. Ne, to nemá cenu řešit, protože... Ha! Bagr, vole. Strašně. Jo, 8 dodaj pás, ují. Poškozená palivovka. Ne, to je strašně. Jedem. Nezdružujem, jedem. A myslím, jako ono teoreticky jako OK, to APčko je schopný, prostě probídají jedoucí tank, ale tam jde o to hlavně, aby ten tank svítil. A to prostě v 90% nejde v těch bitvách. Oni nejsou schopni ten tank nasvítit a nechat ho svícenej. A to je blbé.
Tak. Uvidíme, jak se mi bude dařit teď. Když asi, já asi zajedu. Dobrá zpráva, nejsou to artery. A je to pro mě taková lepší zpráva. Takže v tom je to lepší, no. Jinak i tak bude to zajímavé. Čeká. A co vidíme? No přece nic. What? Čito, víš co? Nech mě. Co dělám? Já to nechci schytávat. Pěkně zajet. Bulldog. Ježiši, já už nemám ani mířit, ty vole. Nevím, prostě blbnu. Se mnou už je to strašný. Pořád se zhoršuju. Teď jsem trošku jako zariskoval, no. To se asi většinou jako nevyplácí. Ale mě se to určitě vyplatí. Rád zariskuju. Ale jako už nebudu trefovat na to. Ale kdybych se trefoval, tak to už by bylo fakt moc. Takže radši bez trefování. Ahoj. Jestli pomalu ten Centurion nebude mít kam schovat. To se mi líbí. Ne, to se mi nelíbí. Kámo, nevíš. Ani nevíš, odkud to šlo. On to radši ani netrefím. Sorry, kámo. Double kill. Že by se mi teď přece jenom trošku něco podařilo. A ne. Haha, jsem dobrý. Ani nevím, co mám za myslím. Myslím nějak přestřelit svoje HPčka, ne? Několikrát. Myslím třikrát. První třída, nic moc. Stejně tady ta bitva byla taková pásí. Jo, a palivovka vlastně. Počkej, já jsem pošedil palivovku, zničil jsem motor, ale
On i přes toho, že jo? Zajímavé. No. 1500, jo! Teď jsem se posunul. Ale pořád ještě 4000. Hej, já to nevydržím. A prostě. Přichází zázračná chvíle. Jo, mám ho. Vyskloval jsem kometa. Charioteera. A... koupil jsem Charioteera. A mám si dát bitvu? Napište, jestli chcete vidět sim bitvu. A nevím, jestli to unese, aspoň teda ten motor bych tam mohl hodit, že jo? Oh. Oh. Tak. Galáš. Plodat. No, a posádko. Jsem rád, že jste tady sloužili. Přesun. A. Ale schválně. Sherman. Ale tady... já mám stejně ty skilly úplně jako pro... prděny. Kadím na to. Challenger. O Firefly? Nope. Posadu kasáren. Prodat. No samozřejmě, že nechci propustit. Už jsem si stejně skoval. 708, 890. Jo. Nula. Chtělo se hodně 7 mega za takový tank, co? Challenger. Tam dáme tam ukládání, protože jako už je ta munice trošku jako štvala. Ten mozaiček. Tak. Lékárna, tohle. Hasičák. Jo, to je dobře, co tady mám navíc. O, opravárenský sady. Ano, asi je to tak, jak to chci. Tady samozřejmě bude binokuláry. Samozřejmě maskovačka ze začátku. Samozřejmě tohle. Namontovat. Ale víte, co uděláme? Nedostatečná nosnost. Tak asi ne. Asi ne. Takže. Do prdele. Dáme teda bitvu s Challengerem. Já mám furt v hlavě Challengera, přitom je to Charioteer. Takže dáme bitvu s Charioteerem. Co mi zbývá? No, já se jenom tak kouknu do skladu. Kolik jich mám? 6. To se pak prodá. Tak. Jdem. Oh, historický první bitva s Charioteerem. Na streamu. No. Zajímavá strana, rozhodně. A skvělý matchmaking, opravdu. Dneska se činí. Aspoň teďka. Uvidíme, jak to bude vypadat, až budu streamovat i odpoledne nebo podvečer. Nevím. Tak.
Ty, já jsem tak rád, že ten tank mám. No jiní nevíte jak. Samozřejmě nejideálnější by bylo, kdybych to měl celý v topu, ale až potom. A trošku duším, jak tam přijede nějaký scout a začne to do mě sypat, jenom tak, jak je mám tady průměrný damage. O, 230, tak to bude trošku něco jiného. To bude přece jenom trošku něco jiného. No, 7 sekund. To se srazí. A už vidím první problém. New depression. Tady jako fakt budu... tady je to rovný. Jo, vlastně to mi říkal kamo, že... Oh! Aha, vedle. Ne. Na to. Něco se mi na tom asi bude líbit. Je chybička. Já to prdel, že se tady necháte vyvražit. Je zpět from gold. Orkland Wars. Jo no, tak by mě zajímalo, jestli už si třeba někdo koupil tu ES5-ku. No dělej, naramuj mě ty vole, jinak by to přece ani nešlo. Je, sorry. Chtěl by to trošku rychlejší otáčení běže. Nevadí. Přece jenom byla to první bitva, takže můžeme říct, že to s ním vůbec neumím. Nebo jako, že se s ním teprve učím. A ono to všechno postupně jako přijde, to se nebojte. No nicméně, protože já to nechci přetáhnout přes 2 hodiny, navíc stejně teď budu muset dodejít. Kurva. Tenhle záznam uvidíte na YouTubeku. A já nevím, v jednu asi se vrátím. A uvidíme, no. Takže nejspíš v jednu tady pro teďka, nebo pro tento stream už končím tím, že nakonec mám Chariota a vyzkoumaný, hoci jsem velmi rád. Doufám, že jste spokojení a i vy. A uvidíme se u dalších streamů či videí, takže ať se daří, zdarec.